Takže čau, já vás opět vítám u NBA 2K25 a my opravdu jsme v samotném závěru Bird Ery základní části. Já teď ale neslyším zvuk, což je nějaký problém. Tak. Jo, už dobrý. Tak, pojďme na to. Nás čeká domácí zápas s Phoenixem Suns a pak velká simulace až do 27. března. Super, takže se posuneme o nějakých 16 dní, to je super. No a já vlastně tady pořádně ani nevím. Já se ale můžu vlastně podívat, jestli my jsme s těmi Mavericks nehráli už doma. Mrkám. Tady jsou Mavericks, ale to bylo venku, asi jo. Já když se podívám na nějaký domácí výsledek, tak my máme to logo dole. Tady je nahoře, to znamená, že to bylo venku. My jsme s nima opravdu asi nehráli. Tak to opravdu bude toho 28. března poprvé doma. Ale teď máme Phoenix Suns, kteří na tom jsou poměrně zvláštně, musím říct. A já ani jakoby netuším, na koho si tady dát pozor. Morris Lucas, Walter Davis, no, Larry Bird už by měl být v základní 5, doufám, a já tady půjdu v bílých dresech. No pojďme na to. Základní 5. Pojďme do toho. Obrovská škoda samozřejmě je, že jednak jsme prohráli jumbo a druhá, že vyřazen do konce sezóny je Parrish a stále není zdrav Larry Bird. A Phoenix dává první 2. Henderson. Trojku neproměnil. No a pak Johnson opět házel do koše, ale také nebyl úspěšný. Teďka může to rozběhnout a zkusit do koše, ale nakonec se rozhodl nahrát Wedmanovi. Wedman, už je hodím do toho, přiblížil se Wedman. Trojku proměnil. Takže Boston vede 3-2. Phoenix doskočil sám sebe, teď dává 2, takže vede 4-3. Carr. Nepovedený pokus. A nechci se mýlit, ale viděl jsem možná lehké zranění Wedmana. Ne, dobré je to. A Henderson zase tím klasickým nájezdem a jump 3, kterou nebyl úspěšný, ale Boston to alespoň zkusil. Výborně vybojoval McMillan, teď to chce hodně dopředu. Ano, tady Carr může do koše.
a posílá dvojku, je to 5-6. Phoenix v tuto chvíli ve vedení 2 minuty po odehrání. Dvojka Phoenixu 8-5. Henderson teď může okamžitě srovnat na 8-8. A daří se mu to. Naprosto krásně se mu to daří a Phoenix vede 10-8, je to opravdu těsný zápas. Poslední dobou se Bostonu opravdu nedaří si vytvořit ty polštáře. Kristova noha, taková jednoduchá pozice a my jsme se netrefili. No a pak Phoenix šel layupem, ale také to nešlo. Henderson terénem vybojoval foul. Budou to 2 trestné hody, aspoň jeden by bylo třeba trefit. Ale víme, že trestné hody mi tady nejdou, ale Henderson trefuje. Trefuje první a druhý s velkým štěstím také, je to 10-10. To Boston dobře ubránil. Henderson neproměnil, McMillan doskočil, dává McKellymu, také ne, stále 10-10. Lehké zranění byl Nance, ale je to zranění, kterému nebrání dávat dunk. 12-10 pro Phoenix, minuta 19. Johnson, Henderson, Hendersonova trojka úspěšná. 13-12, zase se Boston tahá s Phoenixem o to vedení. Ale teď zase už vede Phoenix. Henderson a teď zase vede Boston. Krásná přetahovaná. A už zase je vyrovnáno. Henderson. Posílá trojku a tou trojkou posílá do vedení Boston 19-16, 22 vteřin do konce prvého poločasu, pardon, prvé čtvrtiny, byl muž. No a 18-19, stále pro Boston, Henderson dostává balón. Minul a 5 vteřin to už Phoenix stihne těžko. Davis za 3 neproměnil. Je to tedy 19-18 pro Boston. Drew. Drew otvírá druhou čtvrtinu trojku a posílá Boston do 4bodového vedení.
Drew je hodně v downtownu, ale udělal si step forward a posílá trojkový pokus. Neúspěšný, ale Boston stále vede o 2 body, pořád je to opravdu každý chvilku tahá chvilku výborně, teď Boston na Drew může jít předávkou krásně pod koš a Carr dankuje a zadankoval takovým 80kovým stylem, ale důležité je, že je to dvojka a Boston vede tedy o 4 body. Miguel odpadl, ale doskočil Boston. Drew tentokrát zkusil trojku. A nebyl to špatný pokus. Teď Phoenix doskočil sám sebe a počkal si na ten prostor, je to dvojka. 3,5 minuty do konce prvého poločasu. Nebo chcete-li druhé čtvrtiny, Danny Ainge. Bylo to hodně z downtownu. Drew. Neproměnil. Ani teď. A nevím, jestli to slyšíte, ale hodně už začínají komentátoři mluvit o Michaelu Jordanu, protože on by v tom následujícím draftu měl být draftován, teď Danny Ainge, trojka ne. Danny Ainge, trojka, ano. 27-24 pro Boston, 2:20 do konce. Teď to Phoenix ale udělal krásně. Zajímavý záběr kamery. Johnson neproměnil. Tady podle mě Henderson fauloval. Je to tak. Boston v tuhle chvíli, kdy jsou 2 minuty do konce prvého poločasu, tak vede o bod. Teď samozřejmě dvojkou může jít do vedení Phoenix, ale Bostonu se daří nepustit sluníčka do střely. Až teď. Minuta, ale Phoenix doskočil. Znovu mi doskakuje Boston. A Celtics teď mohou jít do většího vedení, když se Henderson trefí, a to se děje, ale McMillan zraněný, to znamená musí Danny Ainge na palubovku, a jestli se zraní McMillan, tak to je opravdu problém pro Boston. To není dobré, protože samozřejmě už víme, že Boston půjde do playoff a potřebuje samozřejmě v playoff plnou sestavu a být zdrav. Už to, že bude chybět Parrish, je obrovský problém a nechci být zlým prorokem, ale možná budou Boston Celtics na playoff tak vyčerpaní, že možná přesto, jak skvěle zvládají, podobně skvěle jako Danny Ainge trojky, tak zvládají základní část a pak můžou třeba, nedej bože, vyfičet v playoff, ale samozřejmě nic takového bychom si nepřáli.
I když už teď je ta Bird era velmi dlouhá, v tuhle chvíli má nějakých 24 dílů. Wedman hodně z downtownu, hodně z rohu, ale dobře. A teď je to o 8. O 6. Wedman. Těžká střela, ale zkusil to dobře McMillan. Pardon, McHale, ne McMillan, samozřejmě ten už je péče lékařů. Henderson dává v tu nejvhodnější chvíli, protože tady Phoenix už udělají jenom half court shot a ještě nebude platit. V poločase je to o 9, což není špatné, ale samozřejmě nebylo by dobré, aby Celtics prohrávali. No a samozřejmě blíží se playoff, už jsem o tom mluvil. Pokud to zranění budou pokračovat, může to být problém v playoff pro Celtics. Carr. Jestli jsem slyšel dobře, tak to byl collapse lung o McMillanovi. Collapse lung, ano. Znamená 1 až 2 týdny a teď potřebuji vědět, kdyby se vrátil Larry Bird. Moment, tak jsem debil. Larry Bird už je day to day, to znamená měl by se vrátit co nevidět, takže nám v podstatě může nahradit McMillana, který už asi do konce základní části nezasáhne, řekl bych. Dobrý pokus o blok, ale krásné doskočení Wedman. Wedmanová trojka, na to, jak byla čistě hozená, tak úplně dobře neskončila. Carr. A ten náběh do koše mu vyšel krásně i s dunkem. 30-41, je to o 11 bodů. No. Johnson. Henderson těžko chytal tu nahrávku, proto jsem musel sklidnit, než bude házet trojku a ta trojka podle toho také dopadla. Teď ten koš s velkou dávkou štěstí skončil v koši. Taking a look at Boston, they are the favorite right now to lock up the #1 seed come playoff time, sitting in first place right now
Tady máme výhled na tu první radu. Not going to be slowing down at all. Just over a minute and a half had passed here in the third quarter. Henderson outside. Henderson, Shoots the three. jeho trojka končí v koši, když s podobnou dávkou šestí jako tam v Phoenixu. Normally, he's the one setting others up, but Henderson been calling his own number. Now here is Davis. He's got 8. Adams, Adams down low. McKeel's there. Boston leading by 12. Wedman, Here's Redmond. And again, taky s velkou klikou proměňuje to o 15. 2 minuty 40 do konce třetí čtvrtiny, to už by měl uvést Boston naprosto v klidu. goes up. Když teď dostal dvojku, Adams has got 8 points. And he's trying to carry this offense, but he can't do it alone. His guys need to help him. Here's Redmond. And the Celtics Wedman proměnil a je to o 16 bodů. out at the arc, dropping bomb after bomb. 2 minuty do konce, Phoenix píská timeout. You gotta just keep it going. And the Suns call time here. No, já si myslím, že tohle bude pro Boston velmi důležité vítězství, pokud to tedy vítězstvím dopadne, protože viděli jsme ta zranění. Parrish venku do konce sezóny, Macmillan 1 až 2 týdny, pokud se neprokáže nic vážnějšího. Day to day na jehož návrat v tuto chvíli samozřejmě Celtics budou čekat jako na boží smilování. Boston making some changes. Drew comes in for Redmond. And Buckner subbed in. No a my pojďme pokračovat ve třetí čtvrtině. And now we're 3 minutes into the third quarter of play. Lucas kicks it to Foster. Back to Lucas. Dvojka Phoenixu nepadla do koše a Boston McHale's got rozehrává tady Carr. Ale teď Carr with the ball. He has McHale jako jediný schopnější trojkář. outside McHale. Off the mark there. Nebyl úspěšný. Suns trail by 16. Pass to Foster. Just over 3.5 minutes through the third quarter of play now. Here's Lucas. To Phoenix se hrál dobře, proti Bucknerovi to si musí nechat. Je to o 14. To the basket, the more dangerous he is. Johnson, the pass to Buckner. Buckner na Drew. Here's Drew. he averages more than 12 points a game. That's some dependable. Dlouhé to bylo na druhá. Drives to the hoop. That's it, and the Celtic lead is back down to 12 on the bucket from Westball. And Westball punishes the defenses in a variety of ways, including on the drive. Carr by potřeboval střídat. Now Carr. Ale trojku trefuje. Tak teď ho můžeme s klidem poslat na lavičku. Carr je small forward a hrál na místě power forwarda. Takže my bychom potřebovali nějakého power forwarda, kterým je třeba McHale. Ten má 58 také, no, hezky. To znamená, já potřebuju 2 power forwardy teď najít někde. A já je nemám. No tak Warren a Danny Ainge. He's got 9. There's 47 seconds. Teď nevím samozřejmě, jestli se to stihneme do konce třetí čtvrtiny. Here's Foster. Down low. Adams. McHale with the rebound. McHale's got Drew šel tentokrát do koše a Drew gets the bucket. dal dvojku. As opportunistic as you can be.
spot. Here's Foster, finding the lane, lays it up off the glass. Foster's got his second basket. Boston leading by 15. Drew. Teď zkusí trojku Drew, he has five a zkusí úspěšně. pointer. Takže Boston vede 18, 14 vteřin před koncem třetí čtvrtiny Against Knicks. Doesn't go for it. a Boston dobře doskočil a tady už je čas proti Carr. Podle mě ano, dvojka ještě platí, bude to za 20, ale Carr bude střídat. Ve čtvrté čtvrtině už musí být unavený. Yeah, that kind of a shot. Oh, And so it's the Boston Celtics controlling the game and finishing the quarter with a 20-point lead. And with as many three-point A pojďme tedy do čtvrté čtvrtiny. reasons why they're on the cusp of a blowout. And we'll be right back after this. And as Vidím Warrena, vidím Dennehan, že střídání proběhlo. works, or if it's more of the same from the first three quarters. Boston shooting it up around 50 Warren, tak co Warren, bude umět trojky? with the ball. He's picked up by White. Zkusíme. Warren, no, nevypadá to. By Boston. A three from Warren. Ne, tak Warren trojkař nebude. Suns trail by 20. Here's Westfall. They get the rebound. Edwards' shot is good. A Phoenix dává dvojku, ale Boston to tady v tuhle chvíli trápit nebude, protože vede o 18. Here's Buckner. Puts up a deep three. Boston at Ale neproměňuje. the Suns have gone 1 of 3 from the field to start the fourth quarter. Naproti tomu Phoenix proměňuje dankem. The jam. Saw that angle to the basket and knew exactly what to do in transition. when he has a lane like that to the rim, you know he's looking to finish the break. A few possessions. No a je to o 16 v tuto chvíli. Buckner the pass to Drew. Drew, teď je vidět na Bostonu, že zpomalil tu hru, Puts up a three. ale Drew dává trojku a dává ji velmi dobře. By 19. Suns have gone 2 of 4 from the field since we started the final quarter of play. Pass to Edwards. Now Foster. A Phoenix ale taky teď hraje pěkně. Edwards, Danny Ainge mu skočil na špek a Edwards Getting it to go. dává dvojku. Night for Edwards offensively. He's playing with a lot of focus and finding the shots that he wants. The Celtics call time. And a new group in for the Celtics. McHale's checked in for Ainge. Redmond comes in for Warren. Carr, he's checked in for Drew. And Henderson subbed in for Buckner. Pass to Redmond. Last quarter of play, about 2 minutes in now. Carr zkusil trojku, ale tohle byl zajímavý pokus, který skončil v koši. Change the game. Carr with a big contribution. Suns trail by 20. And here's Lucas. On the wing, Davis. Here's Adams. Redmond. Pěkný tip game. Not a strong finish there, resulting in a Henderson. from him. Henderson for 3. Dává trojku. Here in this fourth quarter, it has been all about the three-point shot for them. Absolutely making it rain. And there's no better time to pick up points. A je to 13, 2 minuty, Lucas up top. 10 do konce. And he hits the jumper for 2. Dovolím si tvrdit tohoto utkání, teď je to o 21 bodů. And here's Henderson. He'll bring it up for the Celtics. Puts up a deep 3. It's hauled in by Adams. 2 minuty 21 bodů, nevím, to asi Phoenix podle mého nezvládne. Davis, the pass to Macy. Rebounded by the Celtics. 1:49 left in the fourth quarter. Johnson Henderson. Here's Henderson on the wing. Started by Davis. Three-pointer. And
Hendersonová trojka končí v koši a je to at 29. I think the defense has to turn that o ramp 20, it up some. You can't o 23 bodů, o 24 dokonce vidíte. Dobře zablokováno, dobře dochyceno, ale ještě Phoenix a to bude dvojka, v tuhle chvíli je to o 22 bodů. to in this one. I mean, a truly commanding and dominant performance here for the Celtics. I no question about this one, delivering a decisive victory here. They were able Henderson to execute better and made the most neproměnil, minuta 14, 22 bodů, těžko a krásný dunk, nádherný. Johnson potřebuje střídat, tak ho vystřídáme, bude-li za koho. A Johnson už je na střídejce, vidíte to. 53. Rising up to finish the oop. And Clark, you and I sitting here could just see that No ale já ho vidím na hřišti, tak kde je chyba? before our eyes. good vision on the Henderson, ne. Well, Phoenix 52 vteřin, 20 bodů, fourth quarter. nevím. No good with the layup. They're running away with this. Carr, now they're just seeing how big they can make this lead. Here's Carr. And good. That's a friendly bounce. a dává dvojku. Carr také potřebuje střídat, takže prostřídejme. Ale Carr už je také na bench. No asi se čeká na přerušení hry neboli dead ball a Energy made the difference. Here's Lucas. Redmond pulls it in. Boy, he's got to be disappointed in the result there. I mean, the defender really didn't make any impact at all. And the refs are going to rule that unnecessary contact. It's a teď si šel Carr jasně pro ten foul. Hard foul. Jenomže Carr to teď musí Level of contact. odházet a on je opravdu zralý ne na střídačku, ale na transfuzi. Carr teď v podstatě nemusí dát. Byť jeden dává, je to dobře. There's 21 seconds left in the fourth. Danny Ainge The three. The shot by trojku neproměnil. And here is Macy. Je tu konec, je to o 23 bodů vítězství Bostonu, no a my to teď jdeme simulovat. Až k tomu, jak jsem řekl, 28. březnu. A my kromě Clippers a kromě Nets všechno vítězíme, to znamená máme 59-13. A nás příště čeká souboj s Dallasem Mavericks a pak simulace do konce základní části. Je to Dallas Mavericks nebo ne? Ano, je to Dallas a to až příště, vy se mějte a zatím čau.